Všechny mámy taky chtěly by mít čas jen pro sebe. Tak já vás pozvu do nebe, do lázní Jupivůckých. Tahle ta paní je stará žena a bydlí v botě, s dětmi starosti má. To je Pipsi. A ty psy jen proto tu jsou, ať zadarmo vás dneska omlazujou. A co si dáte? Tak se podíváme, dáme si kůru. Lociko, rozpust své vlasy. O, skvěle. A potom houknu, fouknu, vyfouknu vlasy. Už se nemůžu dočkat. A na závěr masku, strašpitlíkův padající obličej. Co vy na to? Jako bych zase dělala modelku. My hýčkat vás budem a po celý den. Teď jste unavené a my něco s tím provedem. Pipsi a ty psy, co každá vám dá. Je krása Jupivůcká. Je to krása, no tady v lázních. Je to krása.